Já se teď omlouvám, kysáci, ale já si tady potřebuju něco vyříkat s mými kolegy, protože vy to necítíte, vy nevíte. Ty tady pořád osočuješ nás, že jsme... Šlápli. Ano, ano, okamžitě mi všichni ukažte podrážky, protože já už tady minimálně půl hodiny něco cejtím a vůbec mi to nevoní. Hele, tuhle fintu jsem používal taky, když jsem se zapomněl umýt, tak jsem říkal, kdo tady šlápl do něčeho? Ale já jsem do ničeho nešlápla, já mám tady zapnutý, máš moje podrážky. Podívejte se, hele, já nemám nic. Je to vhodný kontrolovat takhle, není, ano, to trošku... Nedá se to tady vydržet v tom studiu. Je to až nemístný teda. Už víc, Terko, ukáž, Terka, nic. Romane, co? Budeš co to 100%. Já musím být u mixážního pultu. Ukaž nohy. Já nikam nejdu. Zvedni tu nohu. Já... Zvedni nohu. Aha, dobře, zvedni druhou. Ne. No pojď, ne. Přiznej se. Ukaž to. No jasně, no jasně. To bude Roman. To je Roman. Míša Kecáš. Je teď pod stolem. To je 100%. Má ho tam? Má ho tam. Má ho tam. Asi jo, Hrubčený se takhle zřeže. Já, jak Míša tohle řekla, tak jsem se také nenápadně podíval a říkám, a sakra, mám ho tam. Kudy jsi šel do práce? A víš se sebou něco udělat. Já se omlouvám, já odcházím na toaletu. Ty brďo. Fuj, já už taky to cítím. Be happy. Kiss. Radio Kiss.